Chcete tedy kandidovat na post prezidenta republiky? Pane redaktore, od rána mě bombardují média, ptají se, jestli budu kandidovat, nebo kdo bude kandidovat za hnutí ANO na post prezidenta České republiky. Já musím říct, že od momentu, kdy jsem vstoupil do politiky, tak jsem měl a stále mám jediný cíl, aby se lidem v naší zemi žilo líp. A když vidím, jak funguje, respektive nefunguje vláda České republiky, jak málo pomáhá lidem, jak je neakční, jak pomalu pomáhá, tak jsem se nakonec rozhodl do toho jít. To znamená, že budu kandidovat na post prezidenta České republiky, že zítra požádám předsednictvo hnutí ANO o podporu a zároveň požádám naše poslance o podporu. A pokud tu podporu dostanu a stal bych se prezidentem České republiky, tak samozřejmě udělám maximum pro to a budu apelovat na vládu a na všechny politiky, aby měli na prvním místě zájem českých občanů, aby jim ještě pomáhali víc, protože zkrátka lidi se na mě obracejí a já jim slíbil, že je nesklamu.